Ahoj, Karel a Jakub, Pastoral Brothers, dva evangeličtí faráři, kteří mají do svatosti fakt daleko. Vítejte tady na tom dnešním livestreamu, který bude o knize Svatý sex, tady máme jako debatu, k tomu vám pak víc řekne tady Saša Fleck. A my jsme tady, abychom udělali takový malý úvod, jo. A my vám něco odhalíme o vzniku Pastoral Brothers, něco intimního, jo. My ještě než jsme začali, tak jsme si řekli, že jsme přemýšleli, o čem budeme točit a řekli jsme si jednu věc, o kterých fakt točit nechcem, protože oni církve furt melou, jo. A to je prostě sex, vztahy a prostě tyhle ty věci. My jsme si řekli, nechcem být jako oni, budeme točit o něčem jiným. No a my jsme vlastně nevěděli, ale o čem ty naše videa budou. A rozhodovali jsme se o tom, že jo. Věděli jsme prostě, že o tom sexu nebudou. No, a církev se už o tom napovídala strašně moc. Jakoby snad Bible byla kniha výrazně jenom o sexu. Jak ho Bůh nemá rád a jak ho zakazuje. Protože cokoliv sexuálního je hřích a předmanželský sex je hřích. Masturbace je hřích, dívat se na nahé ženy a na nahé muže je hřích. Homosexualita je hřích, všechno je hřích. No a proto přitom je to jako knížka plná jako těch témat, jo. V podstatě každá druhá stránka, no každý druhý pořádný příběh biblický je o sexu nebo o nějakých vztazích nebo tyhle ty problematice. A my jsme si řekli, že o tom teda točit úplně nebudeme, o té sexuální morálce. Trošku jsme se od toho dotkli jako v přikázání nescizoložíš. To jste teda nám dali dost dobře vědět do komentářů. To je jedno z našich nejdívanějších videí, jo, nejsledovanějších, takže jste nás moc nepřekvapili. Každopádně mi na tomhle tom úplně nechcem ujíždět. Ale nás trošku z toho zachránila tady jedna autorka. Deborah Hirsch. Ona točí napsala tu knihu Svatý sex a nás vysvobodila o to, že my o tom nemusíme točit nic. Jo, vysvobodil nás Biblion, který tu knihu vydal v češtině. My jsme ji úplně komplet zhltli. Jsme za ní moc vděční a můžeme ji naprosto vřele doporučit všem. Pokud vás teda zajímá Bůh a sex, tak tahle knížka vám hodně pomůže. Ale my už teď předáváme slovo Sašovi Fleckovi, vedoucímu Biblionu, se kterým máme tu čest dnes spolupracovat. A jsme moc rádi, že představení knihy Svatý sex a panelová diskuze o ní může být vysílána na našem kanálu na YouTube a na facebookové stránce. Sašo, je to tvoje. Tak já moc děkuju a díky, že jste přišli. Je to velká čest pro nás přivítat vás a všechny diváky tady v našich prostorách Biblionu. A mně se hrozně líbí, jak jste to uvedli, jestli vás zajímá Bůh a sex, tak to jsou takové dvě zajímavé hobby, ale vlastně podtitul té knížky je o spiritualitě a sexualitě na ostro. A o tom si vlastně na ostro, no, tak anglicky Naked Conversations about Sexuality and Spirituality, tak vlastně hodně těch, už sám titul i podtitul i názvy těch kapitol a tak dále, jsou často takový slovní hříčky, takže to byl takový překladatelský oříšek často, ale každopádně vás tady chci přivítat, vás, který zajímají tyhle dvě hobby, zajímavá, ale hlavně asi si budeme povídat o těch dvou rozměrech, vlastně, kde všichni toužíme po nějakém přesahu, po nějaké blízkosti, po nějakém překročení těch hranic toho svého vlastního já. Já vlastně, když jsem tu knížku četl, tak jsem často měl pocit, že to jsou věci, které jsem si dávno myslel, ale tajně. A myslel jsem si, že si je nikdo jiný nemyslí. Takže to bylo hodně takových hurá momentů. A vlastně bych asi jenom krátce řekl příběh vzniku té knihy. My se vlastně s Deb a s jejím mužem a Alem známe už víc než 12 let asi. Myslím, že jsem je poprvé potkal v Portugalsku na jednom semináři, který se týkal zakládání sboru, ale vlastně v takovém jako netradičním trošku kontextu, protože oni se vlastně věnují misi a misiologii, jako prakticky, teoreticky. A hlavně Alan Debry, manžel, vlastně píše knížky, řekl bych, jako o křesťanství jako Ježíšově hnutí, spíš než jako o instituci. A o té dynamice vlastně, jak to fungovalo
asi v těch raných dobách a zároveň taky třeba v zemích, kde křesťanství není, ne, jako mu není přáno. A jestli třeba to možná nejsou nějaké lekce i pro nás v zemí, kde, kde ta svoboda je. Takže, takže se takhle známe s nima oběma a pak jsem si teda všiml, že vyšla ta její kniha. A my jsme vlastně v Biblionu, my jsme si řekli, že nepotřebujeme přispívat ke kácení lesů tím, že budeme vydávat zbytečné knihy. že budeme třeba vydávat méně knih, ale pečlivě je vybírat. A hlavně si myslíme, že by bylo možná dobrý psát nebo vydávat knihy o tématech, které lidi zajímají. Protože často mám pocit, že jako církev, že jsme experti na to dávat odpovědi na otázky, které nikdo neklade. Řešit problémy, které nikdo nemá. A naopak, když o něčem celá společnost mluví, celá společnost to řeší, tak církev o tom bude za něčem mlčet. Případně se k tomu vyjádří a to bude ještě horší, než kdyby mlčela. Takže vlastně to chápu, že jste chtěli mlčet o sexu, ale je to vlastně něco, co se každýho z nás týká. Když my jsme s tím moc nechtěli prudit, protože no. Máme hodně podobný názory, co jsou v té knižce. Přesně tak. Nechtěli jsme sbírat hejtry hnedka od začátku, jo? Takže až postupně. To je strategický myšlení. Teď už nás to nevrzí. No, takže vlastně jsme si řekli, že co lidi zajímá, jsou tyhle otázky. Rádi bychom třeba vydali něco k ekospiritualitě, možná i otázky třeba moci, postoj evangelia vůči světské moci a podobně. Takový prostě otázky, které lidi zajímají. Takže v té aktuální jakoby, řadě je ta DEP asi teďka jako první. Takže to je tak na úvod a vítáme všechny teda diváky ještě. Asi bych vás měl všechny představit, takže kromě Pastoral Brothers, takže Karel Miller a Jakub Malý. Tady máme Marka Macáka, klinického psychologa a terapeuta, zakladatele asociace pro dialog křesťanství a psychologie. Výborně, děkuji za pomoc, tak vítám. No a last but not least, Janu Šámkovou, redaktorku vlastně tyhle knihy, spisovatelku, scénáristku a tak dále. Takže, moc vás vítám a první otázka, kterou na vás mám. Jo, já jsem Saša Flek a jsem z nakladatelství Biblion. Díky. A budu se vás vlastně ptát dneska. Já děkuji za pozvání. No, paráda, je to vzájemný. Takže první otázka není nějaká moje předdefinovaná, ale vlastně, co vy byste chtěli, jakou otázku vy byste chtěli zodpovědět na tu knihu, kdyby se vás někdo zeptal, co vás vlastně na ní zaujalo, nebo co byste vypíchli, čím myslíte, že třeba je jiná zvláštní, nebo co jste si z ní odnesli. Tak když jsem to bral takhle, tak bych třeba začal od dámy Jana. No, věc, která jednotlivých myšlenek, které mě v té knize zaujaly, oslovily, překvapily, potěšily, je strašně moc a věřím, že se k ním nějak v průběhu dostanem. Ale jako jedna věc, která mi z ní prostě utkvěla, je to, že se dokonale vyhýbá tomu, čeho se tady obávali Pastoral Brothers, že vlastně jste to sami řekli, jo, tady sexuální morálka, to, že máme, což už nám evokuje tady ten termín, že je prostě něco nějak nalajnovaný, že něco nějak má být, že je přesně daný něco, co se má a nemá, co je správně a co je špatně, co se musí dodržovat. A že ta kniha není jenom nějaká jako revize toho, že třeba máme představu, že v křesťanství je to nadefinovaný takhle, ale doba se posouvá, tak to nadefinujeme o kousek vedle. Ale že opravdu k celé té problematice sexu a sexuality přistupuje nějak jako principiálně a že třeba pokrývá větší škálu pohledů a říká, možný je dívat se na to takhle, dívat se na to takhle, někdo to prožívá takhle a někdo to prožívá takhle a samozřejmě ne, že je to úplně jedno, si každý myslí, co chce, jsou tady určitý principy, které je třeba sledovat, věci, podle kterých který by nás měli nějak navigovat, ale to, že to někdo vedle mě vidí trochu jinak než já, ještě není důvod, abych já měla něco proti němu, aby ho mohl odsoudit, aby mi to dávalo jako právo jim třeba nějak pohrdat nebo mu něco vyčítat nebo říct, že s ním prostě se nedomluvím a tak jsem s ním skončil. Takže tady to jako široký srdce
zaujatost pro to téma, že je to něco fakt zásadního, co je potřeba otevřít, o čem je potřeba mluvit, co je potřeba diskutovat, ale na druhou stranu to není to, co je natolik zásadní, že by nás to mělo rozdělovat nebo nějak úplně jako vyčleňovat a o co bychom si měli do krve hádat. To je výborný. Mě k tomu ještě napadá, že vlastně ku podivu ten v tom jejím postoji to pojetí vlastně otevřenosti a tolerance, který bychom třeba v sekulárním prostředí i čekali dnes, tak ona ho předkládá vlastně v duchu evangelia, jako velmi křesťansky. Že na jednu stranu sama otevřeně mluví o relativně konzervativních svých teologických postojích a přitom dokáže být neuvěřitelně jako věrná svýmu porozumění písmu a zároveň brát vážně lidskou zkušenost, která je velmi rozdílná. Rozumím tomu dobře? Jo, určitě. No. Já jsem si vlastně sama pro sebe, ona tam teda neoperuje s těmahle termínama, ale sama pro sebe jsem si říkala, že ta kniha je pro mě trochu jako redefinice toho, co to znamená konzervatismus. Mm-hmm. Jo? Že to znamená, že opravdu si třeba za něčem stojím, o něčem jsem přesvědčený, z něčeho neustoupím, ale na druhou stranu mě to vůbec jako nestaví proti někomu, mm-hmm. nebo to nevytváří nějakou bariéru ve vztazích prostě s lidma, kteří vidí věci třeba naprosto jinak. Mm-hmm. Super, díky. Marko? Možná budeme nakonec všichni mluvit o tom samém z jiné strany. To bude já mám ještě tady nějaký taky připravený, nebojte. Já jsem chtěl říct něco podobného jinými slovy. Pro mě ta knížka je vyjádřením pravdy v lásce u tohohle tématu. Jo? A já už dlouhá léta, já se sexuality asi nezbavím, už dlouhá léta o tom mluvím v církvi a pořádně s tím někdo otravuje. Takže lidi chodí, že jo, tak jsem psycholog a přicházejí právě s otázkami v oblasti sexuality, homosexuality, dalších témat z této oblasti. A pro mě Debra Hirsch tak je velmi uchopitelným vyjádřením toho, jak to je. Jo, toho, jak to je uprostřed složitosti běžných životů, toho, jak to je, když člověk opravdu zápasí s nějakým povoláním, k nějaké svaté sexualitě, které nás Bůh volá, uprostřed jednak reality každodenního života každého z nás, ale také uprostřed reality života ve světě a v církvi, ve které právě máme různé pohledy na věc. Jo? A to mně se tam líbí. Ona je pravdivá a zároveň láskyplná v obou těchto polech, nestrácí tam tu svoji pozici, jak ty si říkala, ale ukazuje tam na nějaké kristovské jádro, které právě překlenuje hranice, způsoby, které jsou opravdu kristovské, asi proto nemám jiné vyjádření a otevírá to prostor pro dialog. Není to o tom, že se řekne, tak se pojďme tolerovat a bude a vlastně si nemáme co říct, jo. Ale je to o tom přiblížit se do prostřed reality, tam se potkat, tam zjistit, čemu vlastně kdo opravdu čelí ve svém životě a společně se tázat Hospodina kudy dál. Tam mě k tomu napadá vlastně i to, že ta kniha má osobní rozměr. Že není jenom teoretická. Jednak teda samozřejmě rozměr jejího vlastního života, její zkušenost, která je poměrně bizarní, bychom mohli říct, že ta kombinace divokého dospívání, komplikovaných zkušeností v dětství a dospívání, traumata z toho vlastně z matky ohledně orientace a podobně. A potom vlastně radikální obrácení v rámci nějaké, dejme tomu, konzervativní, evangelikální tradice. Takže to je jeden rozměr, ale druhý, že ona vlastně se spoustou těch lidí žila, zná je osobně a má to, co ty říkáš, ten postoj té lásky. Jo? To běžně teoretických pojednáních knížkách nebývá. Mně se tam právě líbí ten způsob, jakým ona píše, protože já jsem to psal v tom úvodu, že já jsem docela tradičního smýšlení v těchto věcech, ale mně se velmi líbí na rozdíl od většiny tradičních knížek, že ona píše způsobem, který nějakým způsobem nekompromituje nějaké lidství nebo její jakoby postoj k druhým lidem. Ona neznehodnocuje, neškatulkuje, nedívá se na věci černobíle a přitom nestrácí svoji perspektivu. A v tom opravdu jako málo kterou jinou knihu znám, která by tohle nesla.
Přitom, jak jsi zmiňovala ten její osobní příběh, tak si dovedu představit, že právě někdo, kdo projde jako velmi řadou velmi silných zkušeností v nějaký konkrétní oblasti, o který potom třeba píše, jako to má Debra se sexualitou, tak, takže prostě má potom potřebu spát ten svůj model jako ten jediný možný a správný, že vidíme to ve všech oborech. Někdo prostě podniká, daří se mu, takže napíše knihu, že se to musí dělat přesně tak, jako to dělal on, protože to je ten klíč k úspěchu, že jo. Přitom je to, řekněme, z velké části jako náhoda, jo, nebo se na tom podílela spousta faktorů, o kterých vůbec nemá ani zdání. A ona prostě přesto, že sama prošla nějakou jako velmi výraznou specifickou cestou, tak naprosto nemá potřebu ji povyšovat na nějaký model. Ale říká, je to prostě jedna z možností a znám stovky lidí, kteří to mají stejně nebo úplně jinak, nebo cokoliv mezi tím. Přesně tak. Když jsem četl, že právě to je definice, nebo jedna z možných definic fundamentalismu, je povýšit svoji zkušenost na normu a tu všem spát a tu normu všechny měřit. Že jo? Tak jo, tak to je super. Tak co je, přátelé? Mě strašně milé překvapilo, že jsem si přečetl, že sexualita a spiritualita jsou si hodně podobný. Jo. Jak jsi říkal, že jsi spoustu věcí myslel už předtím, jestli jsi to přečet. Tohle to je věc, kterou jsem si myslel taky, jakože, protože víru jsem vnímal jako velice intimní věc, ale i, a což sexualita je taky, ale zároveň tu víru sdílíme s ostatními, sexualitu vlastně taky. Jo, a v obojím je touha potom protějšku. U té spirituality je to jde nahoru a u té sexuality k druhému člověku. A to jsem si vždycky tak nějak jako myslel, jo, a ne, že bych se to bál říct nahlas, to jako, to my už se nebojíme, ale nikde jsem to vlastně ještě se s tím nesetkal v nějaký literatuře a jsem za to strašně rád, že to vlastně takhle vedle sebe tady postavený a porovnávaný, no, to bych jako vyšvih v té knížce, to pro mě je úžasný. Skvělý. Mě tam zaujala pasáž, kdy ona hovoří, že vlastně církve jsou tak jako trochu pozadu vůči té většinové společnosti, protože tady už většina, nevím, nějakých spolužáků nebo kolegů má nějaký homosexuální přítele nebo kamaráda. Jo, já nejsem z církve, já prostě jsem vyrůstal v nějakém tom liberálním českým prostředí, nebo kde se tohoto neřešilo. A najednou jsem se dostal do církve a zjistil jsem, že homosexualita nebo ty různý sexuální prostě oblasti jsou obrovský téma. Já byl překvapen, jako proč, nebo jako, proč to řešíte, jo? A jako ani teologicky to není centrum Bible, nebo není tam prostě, není to na tom položený. A pak jsem zjistil, že se křesťané jsou schopní do krve dohádat kvůli tomuhle, jo. A mně to přijde jako taková příjemná aktualizace téhle ty diskuze, že nemusíme se hádat do krve, ale že se můžeme jako o tom pobavit, každý říct nějaký svůj pohled. A to bych jako i toužil pro těch jiných stranách, aby byli schopni uznat jakoby pohled těch druhých. Já taky neříkám, že můj jediný model je prostě jediný pravej, samozřejmě si to myslím, ale říkám to, že jsem takový fundamentalista, to všechno. Ale fakt si myslím, že to je taková příjemná aktualizace do té diskuze a uvidíme jako spoustu nových perspektiv. Ona tam vlastně otvírá to téma, jak si vytváříme žebříčky hříchů, že jo. Jak, já vždycky z toho rostu jako biblista, když někdo třeba všechnu energii vloží do hádek o významu jednoho slova ve výčtu různých vlastně neřestí, dejme tomu, nebo nešvarů, nebo hříchů, což byl antický žánr, že jo, ty různý výčty ctností a neřestí. A v Novém zákoně jich je celá řada. A ten celý diskurs církevní a těch kulturních válek a tak dále se pak točí, prostě jestli jedno slovo v tom celém seznamu znamená to nebo ono, ale kde vidíme nějaké demonstrace, církevní průvody a hnutí a já nevím, lobismus proti sobectví nebo pomlouvačství. To chamtivost, ona ta návazí. Chamtivost, ano, jako, ano, jo, jo. Pojďme do toho. No, do toho. Další námi na knížku. Pochod pro štědrost třeba. Pochod pro štědrost? Dobrý, dobrý. Ano,
opozice proti chamtivosti. No. Takže to si myslím, že je super, že vlastně i vydat knížku nebo mluvit o tom tématu, to vlastně destigmatizuje to téma a činí ho jedním z mnoha témat, o kterých můžeme jako křesťaní se bavit. Já jsem toto téma zvedl jako u svých studentů na anglické akademii a oni se úplně na mě koukali s otevřenou pusou, jako oni to řeší křesťaní. A já jsem pak dával ještě číst pasáže z knížky Vymazat Gordona Juvio, jak se teďka jmenuje? Kongel. To je o klukovi, co prošel nějakým programem té přeorientace. Mm-hmm. Oni se na to jako zkoukali jako s vyvolenými očima, jako to, že to křesťaní dělají. Mm-hmm. Proč to dělají? Mm-hmm. A prostě proč to řeší? Říkám, no, najdete pár jako pasáží Bibli a pak kulturní války. Já jsem pak snažím představit ty různý perspektivy, jak se na to dívat. A říkám, tohle je jedna z nich a je fakt jako děsivá. No. Což... Jsme tu fascinaci si sexem vlastně zaznamenali i u našich videí, že když jsme měli přikázání o cti otce své, matku svou, tak to nemělo takový ohlasy, jako nechci zoložit. A to vás překvapilo? No trošku. Já jsem tak jako doufal, bo najevní zrovna v těch kdo štěch. Nepokradeš ani, jo. No, tak já tady mám pár otázek na vás, možná nestihneme všechny, tak mně třeba přijde zajímavý, že ona tam má jednu část nebo jednu kapitolu, kde v tom anglickém originálu se to jmenuje jako Jesus as a sex symbol, jo? Jako, my to překládáme jako byl Ježíš sexy. A to je vlastně jakoby rouhačská otázka, pro, tak jak je nastolena, by to tak znělo, že jo? A vůbec to slovo, to prostě nemůže zaznít v církevním prostředí a ona mluví vyloženě o tom, že v té partě, s kterou se obrátili, která byla taková hodně pestrá, řekněme, tak že v těch prvních dnech po tom obrácení řešili takové ty otázky, jaký měl Ježíš sexuální potřeby a co dělal, když nastala ta situace nebo ona a podobně. A, vlastně myslím, že to dává smysl v tom kontextu, jak ona definuje sexualitu vlastně hrozně širokým způsobem, jako ten horizontální přesah, že vlastně v podstatě všechny vztahy, které nejsou vertikální, tak jsou nějakým způsobem o tom navazování blízkosti, navazování kontaktu. Ona definuje jak sexualitu, tak spiritualitu, jako tu touhu poznat a být poznán, milovat a být milován. Že? A tak to mně přijde úplně fascinující. Tak v tom smyslu Ježíš určitě asi byl atraktivní. Že? Víme, že přitahoval zástupy, přitahoval hříšníky. Co si myslíte o tomhle tématu? Je to možný vůbec... to téma sexuality nebo ten pojem sexuality vztáhnout na všechny tyhle horizontální, jsou všechny naše vztahy nějakým způsobem sexuální, možná je to odborná otázka, nebo z pastorace, z terapie, z literatury. Tam je. A byl teda Ježíš sexy, nebo je? Povídej. Marko, ty máš úplně narychnout. Já přemýšlím, co tak. Já myslím, že je. Jo, jako jsem přemýšlel, zda je nějaký biblický obraz, jo, k tomu a že bývá tam jakoby v písmu obraz přicházejícího krále nebo toho nebeského prince a toho, jak je poutavý, jak je krásný. Jo? Ženich. Ženich nakonec. Jo, tam je spousta jakoby, vztahové a sexuální symboliky. Nakonec i křesťanská tradice stovky let zpátky, spousta mystiků, tak zažívala intimní vztah s Bohem, který, a často proto používají až sexuální jazyk. A já z okruhu známých, kteří žijou třeba v celibátu, tak pro ně tahle rovina je zvlášť důležitá, protože člověk, který žije single, jako křesťan teda zvlášť, tak protože nežije genitální sexuální aktivitou třeba kvůli tomu, čemu věří jako křesťan, tak ještě to ale neznamená, že není sexuální bytostí. Jo? A zvlášť pro lidi, kteří to mají takhle, tak o tom je důležité uvědomovat si, že nějak ve svým žití vztahu s druhými, zažívání blízkosti v přátelství, třeba i v duchovním rodičovství a podobně, že tam je vždy rozměr toho, že člověk je prostě muž anebo žena a že se tam odráží nějak pohlavnost toho, kterého člověka, že vztahovost není nějaká neutrální, že obecná, ale vztahovost je vždy nějak vázaná na to, že člověk má nějaké pohlaví.
Jo? A blízkost není jenom něco, co zažíváme v myšlenkách, ale zažíváme to, projevujeme si blízkost i v přátelských třeba vztazích, si je projevujeme i fyzicky, dotekem, nějakou fyzickou blízkostí a podobně. A u toho taky něco prožívá naše tělo. Jo? Takže pro mě z psychologického hlediska, i když s klienty rozebíráme to, co se v nich odehrává všechno v rámci různých vztahů, tak častokrát jsou tam podtexty, které nejsou sexuální ve smyslu toho, že někdo chce mít nutně s někým sex, když je musím dobře, jo? Ale zahrnuje to tělo, zahrnuje to identitu, zahrnuje to mužskost nebo ženskost toho kterého člověka a proto mě se tam to rozšíření toho pojmu sexuality i mimo čistě sexuální zájem ve smyslu toho mít sexuální styk s někým, tak mi to přijde daleko víc adekvátní. Díky. No, mně se to taky moc líbí a myslím, že to vlastně zase je to jedna z těch věcí, které asi všichni známe, ale takhle je někdo jako pojmenoval, že je přece normální, že i když třeba žiju v nějakém jako monogamním vztahu, tak že to přece neznamená, že se vůči všem ostatním lidem, pardon, mě tu lítá nějaká moucha, což asi není vidět, že vůči všem ostatním vystupuji jako nějaká bezpohlavní bytost, nebo že najednou nefungují nějaký jako přirozený pnutí a vazby, nějaký jako vzájemní reakce, že najednou jako je člověk úplně odpojený a je jenom jako tělo bez duše, nebo duše bez těla, vlastně spíš prostě, že zkrátka jsme jedno a tak se ke všem lidem vztahujeme a tak to funguje. A když tam mluví právě o Ježíši jako sexuální bytosti, tak je hezký, že je to propojený s tím, že my se sice můžeme jako do krve hádat v rámci teologie o tom, že Ježíš byl plně člověk a co to znamená, ale tu jeho sexualitu do toho nevčítáme nebo si neprojektujeme právě proto, že nám přijde, že to je to, co je na člověku špatně, nebo třeba bychom to takhle nahlas neřekli, ale vlastně jako pod tím to je, že jo, z toho to vychází, proto o tom nemluvíme, proto si myslíme, že asi tyhle potřeby neměl, nebo že tady s těma věcma nebojoval, protože nám přijde, že to je na člověku to hříšný, co on neměl, že jo, což je samozřejmě hloupost i v tom, a z toho zase jako nějak, na to je napojená ta další hezká myšlenka té knížky, že to, že lidská sexualita je součást božího obrazu v člověku. Jestli jsme byli stvořeni k božímu obrazu, tak to, že jsme sexuální bytosti, je vlastně nějaký odraz Boha v nás. A teďka můžeme jako přemýšlet nad tím, co to teda znamená a co to vypovídá o Bohu. Já bych ještě možná doplnil, ona sexualita nebo v tom širším smyslu slova je vlastně vášnivý aspekt vztahovosti. A to je přesně to, co lidem vadilo, když se k Ježíšovi přibližovaly ženy třeba, jo? Nebo z čeho byl podezírán. Jo? Z toho, že jakmile je tam nějaká vášeň nebo nějaký zájem o někoho, kde prostě se tam hraje to, že prostě on je muž, oni byli ženy, ještě často byly prostitutky, zrovna ty, které za ním šly a které to táhlo k němu. Oni si asi uvědomovali, že je to chlap, jo. To víme, že Ježíš je superstar, že? No ale pro okolí bylo právě tohle složitý, že my přirozeně, jak žijeme s padlou sexualitou většinou, tak je pro nás těžké představit si sexualitu, kde je vztahová vášeň a kde je to čistý. Kde je vztahová vášeň, je to plný, je tam to, ta fascinace tou druhou osobou a přitom to není o tom chtít mít sex mimo nějaký, jako boží rámec, řekněme. Jo, myslím si, že ten důvod, proč máme tendenci ten běžný mezilidský život čistit od jakékoliv představy vášně nebo sexuality v tomhle širším smyslu, tak je právě ten, že sex si dáme na rovnítko hříchu. Buď s hříchem, anebo ho vnímáme až jako příliš konkrétně jako právě ten genitální pohlavní kontakt. Ale to je Freudovina, jo? Jako, pod kterou by se ani ten Freud nepodepsal, ale jako křesťané tak jsme do velké míry až příliš vlastně podezíráme lidi v blízkých přátelstvích z toho, že spolu něco mají. Jo, taková ta otázka, co často vychází, a tedy naštvu určitě některé posluchače, zda může přátelit muž s ženou, aniž by spolu něco měli. Jo. To vychází z předpokladu, že prostě, když budeme k sobě upřímně, všichni chtějí mít navzájem jakoby genitální sex. Jo. A to je Freudovina. Tohle není pravda. To je kontaminace nějakou myšlenkou, která je úplně od jinou. Ona vlastně to pochází od novoplatonismu, že vlastně tělo je špatný a duch je dobrý. Jo, a najednou to rozříznete. A naopak jako ten hebrejský přístup je, že člověk je celistvej a že má stvořenou sexualitu, že to k tomu člověku patří. Jo. A že to není nic špatného. Jako, když už člověk padlej, tak se vším všade, jo, nejenom se sexem. Jo. On se říká, že od pasu dolů je to hříšný, od pasu nahoru je to dobrý. Jo. To asi ne. Myslím, že jsme celiství lidi. Jo.
A právě v té knižce, nebo Ježíš byl sexy, no byl, jako já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. A dosud je, už 2000 let. Mě to vůbec jako nenapadlo tak o něm přemýšlet, což je hezký, že ta knižka mě k tomu dovedla. Jako úplně na chlapy nemyslím, jo, myslím spíš na holky. A právě jsem si říkal, no tak jako jak asi vypadal, nebo ne, jo. Ale doporučuji kouknout na seriál The Messiah od Netflixu. Tam taky jako, jsou s nima jako v blízkém kontaktu, vážně, má tam ty prostě totky mladý dívky, jo. A on s nima nic nemá, ale tam vidět ta intimita, ta blízkost. Yeah. To podle mě je ve víře, taky chceme jít mu blízko, chceme se s ním setkat. A i vážně je. A přitom to nemusí být nic jako toho genitálního. Že vlastně nevíme, jak vypadá, že jo? A milujeme ho, jako 2000 let pořád má další lidi, co jsou do něj zamilovaní. Jo, já třeba někdy ani, jak jsem třeba z ateistického prostředí sám, tak nejsem si vždycky jistý tím, jestli Bůh je. Jo, a vždycky ty moje krize vnitřní, jako nebo ty otázky, končí u toho, že mi to vlastně je jedno, dokud tu je Ježíš. Jo? Že dokud tu je osoba Ježíše, tak vlastně mě ten abstraktní problém boží existence nebo neexistence vlastně v nějaký míře nezajímá, protože to přikázání není, že mám věřit v Boha, ale že ho mám milovat. A jestli Bůh je Ježíš, jako jestli Bůh vypadá jako Ježíš, jestli Ježíš zjevil Boha, tak jsem spokojený. Uspokuje to ty moje otázky. Mě to vždycky jako... Já jsem měl na tom otázku, čím je tak přitažlivý pro ty lidi v Biblii. Jo. Že ta odpověď tam je, že to je prostě rabi, který káže jako ten, který má moc, a ne jako ty zákonníci a farizeové. Ale nic mě nenapadlo vlastně, že by tam mohl být i tady ten rozměr. Toho epílu. Že je prostě atraktivní. Aha. Jako člověk, jako muž, nejenom jako učitel. Jo, zároveň asi se svou sexualitou, nebo ne sexualitou. My nevíme vlastně, jakou sexualitu měl. Mm-hmm. Nevíme, jestli nějaký sex měl, nebo jestli vůbec masturboval. Může se tady ta otázka položit o Ježíši, jo. Mm-hmm. Ale může, ale odpověď neznáme, protože v evangelích prostě nic takového se neřeší. Ale zároveň asi můžeme říct, že nějakým způsobem divnej i v této oblasti mohl pro svý okolí být, protože to byl prostě 30-letý chlap, který žil sám. Který což v té době šok, protože... A neplně to přikázání, množte se, že jo? Neplně přikázání, množte se. Každý rabín měl rodinu. A to bylo i základ božího požehnání. Jo? Boží požehnání se projevuje tím, že mám majetek, rodinu a tedy dědictví, které můžu předat. Já nikdy nezapomenu na jedné akci křesťanských psychologů, kterou taky vlastně navštěvuješ nebo se účastníš, tak ta mluvčí napsala tam na tabuli ty písmenka LGBTQA a prostě další. A pak se na nás podívala a říká, a co z toho byl Ježíš? Ne. Jako, co? A říká, no vy jste všichni mysleli, že byl heterosexuál, že jo? A proč jste si to mysleli? Na základ, co je o tom v Bibli? Měl tam nějaký heterosexuální vztah, nebo tak a říkala, že jako jestli se máme držet písma, tak asi nejspíš to Ačko, jako asexuální, jako, ale to je argument sticha, jakoby prostě nevíme. Asi je to moudrý, že Bible o tom nemluví, aby vlastně to přesáhlo, ta jeho osobnost, nebo ten jeho apíl, aby mohl... A ona v tom jako už prodí 2000 let, jo, že nám, vlastně nám o tom nic neříká, což mě to jako taky štve, jako bych chtěl mít odpověď, ale se dozvíme až někdy. No. Se s tím zmiř. Tak vlastně to vede jako k další otázce. Že jestli Ježíš byl teda atraktivní, můžeme tomu říkat sexy, nebo atraktivní, nebo že přitahoval a dosud přitahuje jako, můžeme říct, miliardy lidí. Kdo z vás to má? Jo, z vás to chtěl. Ano, jo, ale když to srovnám s nějakýma prostě sexy ikonama, zpěvačkama, hercema a tak dále, tak přeci jenom jako ty miliardy, co má Ježíš, jo, jako je to dost tam boduje. Jo. A kde to nechává nás? Jo, jako věřící, jako představitele církevní, jako faráře, nebo jednotliví křesťany, jako kde udělali soudruzi SNDR chybu. Jo? Že, je třeba v pořádku, aby křesťané a křesťanky
si zahrávali s atraktivitou. Je možný svatý jiskření, nebo čistému vše čisté, jo, nebo ne. Jak je to tam s tou hranicí? Protože vždycky slyšíme o tom nebezpečí, jako že pozor, jako hranice a že farizové fungovali na tom, že stavili ten plot kolem zákona, že dělali, že když bylo zakázáno něco, tak oni to zakázali ještě tuplem víc, aby se nepřiblížili k tomu zákonu, takže tomu rozumíme a má to svoje opodstatnění, protože ano, a myslím, že by to mělo zaznít, a ty se tím profesně zabýváš, tak já vyknu z konců jako faráři taky, že sex nepřináší jenom spoustu potěšení, ale taky spoustu utrpení mně a druhým a tak dále. A takže jako jsme zvyklí vnímat ta varování, že jo. A odtud taky vlastně pramení v různých náboženských tradicích ty kodexy, oblékání, které prostě nevzbudí u opačného pohlaví a všichni víme, kterým směrem to jako je nadefinovaný, žádnou atraktivitu nebo žádný jiskření, dejme tomu. Je možný zachovat si ten respekt před tím nebezpečím a vlastně, že za určitou hranicí to není dobrý, ale zároveň s tou atraktivitou něco udělat? Můžeme být jako křesťané atraktivní? Nebo známe církevní představitele, který jsou atraktivní, kromě tady. Říkali jsme Ježíš, jo, ale můžeme se bavit, jestli je Duka sexy, nebo jestli je... Může být Duka sexy. Nebo jestli je Halí, jako sorry, doufám, že nedostaneme teďka nějaký tresty, jo. Ale jsou nějací třeba představitelé církve atraktivní v dnešní době, v tom nejlepším slova smyslu? A souvisí to s tím tématem, o kterém mluvíme? Co myslíte? Já bych v tomhle nebyl nějak konkrétní, ale no, jasně, to je lepší. Spíš mi jde o to, že jakoby, Bůh nás volá k plnosti lidství. Jo. A plnost lidství je definována Kristem, který právě že jo, má tělo, jde do těch robustních vztahů s druhými lidmi, překračuje hranice, miluje způsobem, který odmítá respektovat nějaké kulturní, umělé bariéry, které v jeho době byly, v naší době jsou zase jiné. A je plný života. Jo, jeho svatost není ustráchaná, která prostě se dává pozor, aby někam nešlápla, ale jde prostě do toho světa a jde k těm lidem. A myslím, že to je určitá forma jako krásy, která je celistvá, jo, která zahrnuje i ten fyzický nějaký appeal, který si nemusíme zaměňovat rovnou s nějakou sexuální svádivostí. Jo? Přeci cudnost může být poutavá. Mm-hmm. Jo, a může být živá, nemusí být prostě polomrtvá a podobně. A myslím, že k tomuhle jsme spíš volaní. A že lidi, kteří jsou dobrým obrazem božím, tak jsou právě ti, kteří jakoby táhnou tím, že jsou kromě jiného také zajímaví. A můžou být zajímaví i vizuálně, můžou být zajímaví tím, jaký mají skrze Krista i k sobě jakoby pozitivní vztah. Takže se můžou dobře starat. A to je něco jiného, než tu chvíli, když začnu svůj vizáž používat k tomu, abych uměle poutal někoho pozornost, protože se cítím ve skutečnosti méně cenný. Jo, to už potom není ono. To je zneužívání jakoby lidské krásy, která potom začíná, jakoby, že jo, když se podíváme na různé jako lidi, kteří se na tomhle ujedou, tak se tak strašně snaží být zajímavý a pěkně, až jsou oškliví. Ale myslím, že taková ta svoboda, kterou přináší jakoby Bůh do našich vztahů, tak se potom projevuje tím, že člověk září na různých úrovních. Zase v církvi si to omezíme na tu jako duchovní rovinu, která samozřejmě je netělesná. Ale takhle to jako v židokřesťanství nikdy nebylo. Jo, že mluví o té vnitřní kráse, která nesouvisí s tou vnější. Jo, a samozřejmě máme v písmu to, že ať lidi si neujíždějí na tom, že se budou krášlit až příliš a podobně, ale my už tradičně to přetáhneme úplně na druhou stranu a máme dojem potom, že křesťan nejlepší je o tom, že je ošklivé a dostatečně jako ušmudlanej na to, aby jsme se mohli věnovat tomu, co říká. Jo, tak často ale... poznáme křesťany, ne po lásce, ale po určitý vizáži. Ne, že? Po čichu, jo. No,
Podle toho poznal, kdo je z jaký církve. Ale já si myslím, že o tomhle, já když potkávám nějaké lidi, kteří jsou pro mě duchovním vzorem, tak někdy jsou to překvapivě lidi, kteří jakby utekli z lesa. Jo? A tam je to o tom opravdu, že našli něco jako vnitřního a to je natolik pohltilo, že zapomněli na to, že mají zevnějšek. Ale ve většině případů tak jsou to lidi, kteří jsou krásní. Jo? A nejenom tím, jak jednají, ale tím, jak ze sebou zacházejí, jak se prezentují, co z nich září. A jsou poutaví. Jsou to lidi, kteří, myslím, že dost lidí, kteří šli za Ježíšem, tak dřív než si pořádně vyslechli, co říká, a dřív než jakoby začali s ním trávit dost času na to, aby se ponořili do toho poselství, tak jim prostě vyselhlo jako obraz. Vysel jim v hlavě jako někdo, kdo se zajímavě hýbe. Jo? A někdo, kdo zvláštním způsobem mluví s lidma a kdo šokuje tím, jak je svobodný. No. A to je přeci jako duševní, duchovní a fyzická krása zároveň. A to měl ten Ježíš určitě. Já myslím, že jo. Jo, no, ty tady tak reaguješ. Já jsem tak jako reaguji. Ne, tak já myslím, že je nám to asi v něčem všem jasný, že když mluvíme o někom, že je jako opravdu sexy, tak tím není myšlený jenom jeho vzhled, ale prostě spíš nějaká autenticita, s jakou vystupuje a která prostě vždycky působí u všech lidí podmanivě a nakonec, pokud je teda chvíli, třeba trávíme čas v jejich blízkosti nebo je posloucháme, jak mluví o něčem, čemu rozumějí nebo co je zajímá, tak je nakonec ta atrakce daleko silnější, než jenom mají hezký obličej, ale nebo dobře vypadají, ale je lepší, aby nepromluvili, že? Aby se to nerozbilo. A teď jsem ztratila já. Nic, takže někdo jde. Mě k tomu napadá, že mám jednu kamarádku, která, i tak se o tom často bavíme, že domilovává lidi ke Kristu. Jako v dobrém, jako v čistém slova smyslu. Prostě v hospodách a prostě ona je básnířka, je taková jako extrovertní a vztahová a velice otevřená a zajímá se o toho druhého. A opravdu řadu lidí, co znám, jako co jsou dnes křesťané, tak ona vlastně takhle jako přivedla. Sama teda o sobě říká, že denominačně nekompatibilní. Že není úplně jako v tom organizovaném náboženství úplně nezapadá. Ale co chci říct je, že ti lidé, s kterými ona se takto setkává, tak často mají za to, že s nimi flirtuje, nebo že s nimi chce navázat vztah, jo. A ona to vůbec nechápe, jako co blbnou, jo, že s ní všichni ty lidi chtějí, chlapi nebo ženský, myslí, jako že s nima chce chodit. Že vlastně ta otevřenost, nebo ten zájem, jako bezprostřední, s kterým se třeba často nesetkali nikdy v takové míře, že ta, že poznají vás po lásce, jo. Tak je tam samozřejmě nějaká ta hranice, kde to může být nebezpečný. A tady tohle je fakt nebezpečný, protože člověk se může zamlouvat do vás a ne do toho, koho chcete předat. Že? No. Jako my jsme nositelé toho, že? Jako my za to taky trochu nemůžeme, ale musíme si uvědomovat své jako hranice a nesmíme jako vodit lidi za nos. No. Můžeme rozdávat lásku a být úžasný, báječný, ale pak nesem zodpovědnost za ty lidi, kteří vlastně se na nás jakoby navážou. A to je riziko toho našeho povolání. To je jedna z velkých témat, který se řeší, když nás překrou na farářinu, pozor na to, aby se do vás někdo nezamiloval a když tak, co s tím máte dělat. Jo? A to se jako děje, jo? Prostě, že jsme nějaký výšší. Co by za to někdo dál? Jako jiný, já, jako je to jako úžasný, že jo? Ale jako, taky totálně jako nabombí to vaše ego, jo? Jsem taky zajímavý, poutrhej s dolů za mnou ženský, teda ne, to je za ním asi, jo? Ale... pojď. Prstínky nevidím. Ahoj, Peťo. A najednou jako člověk si musí jako uvědomit vlastní hranice a prostě dávat je těm druhým lidem, jako říct, ale bacha na to, do čeho se zamilovala, to nejsem třeba vůbec já. Hledy třeba u Boha, ne? Jasně. Já myslím, že je skvělý, že tohle teďka říkáš, protože to v něčem, protože já tady sedím za tu knihu, já nejsem odborník na sexu, teorii sexu, ale na tuhle knihu, že jsem ji redigovala. Takže ta právě mluví o tom, že právě protože tohle nebezpečí existuje a protože o něm všichni víme a protože to nebezpečí je naprosto jako hmatatelný a všichni jsme se s ním odkrát setkali, tak je tady ta přirozená tendence si jako budovat teda tu ochranu pro to, aby se to, a zvlášť prostě u farářů nebo teologů nebo církevních představitelů, aby se ty moje ovečky jako nezřítily do té propasti, tak to nastavíme, že tohle se může a tohle nemůže.
a za chvíli, když stejně tam jako nám někdo přepadne, tak si řekneme, tak se nemůže ještě tohle a pak. A takhle se vlastně během těch jako dlouhých až staletí jako vybudovaly takové věci, které my prostě fakt v církvi považujeme za naprostou normu, že takhle se věci mají dělat a tohle sem obecně nemá a tady to už je divný, který vlastně jsou jako úplně ujetý. A myslím, že tam ještě moc hezky vlastně dělá jako anatomii toho, jak o něčem nemluvíme. A když o tom nemluvíme, když se o tom nezdílíme, když lidi mají pocit, že kdyby něco jako řekli ze svých zápasů v téhle oblasti, tak by automaticky byli nějak jako stigmatizovaní. A tím, že se o tom nemluví, tak to v nás vlastně vytváří jako takovou zvláštní křeč nebo jako paniku z té věci. A když se nám teda ještě stane, že stejně někdo jako přepadne dolů, tak jsme z toho jako vyděšení a pořád vlastně posouváme ten plůtek tak dál, až už se opravdu jako nedá dejchat. Jo, jo. A to vlastně jako je na té knižce skvělý, že je vybídnutí k tomu, jako tady vám představuju plejádu nějakých pohledů, názorů, nějak to vidím já, ale to nutně není to úplně hlavní, hlavně to jako otevřete a mluvte o tom. Pojďte vzít tu knihu jako vybídnutí k nějakému dialogu. Pojďme si říkat, jak to máme, jak to vnímáme, co nám přijde fajn, co nám přijde blbý, s čím máme jaký zkušenosti, ale hlavně se jako před sebou navzájem netvařme, že tady v té oblasti všichni nebojujeme, že všichni nějak nehledáme a že to neřešíme. Skvělý. To je skoro jakoby závěr, kterým bychom mohli skončit, ale ještě tady slyším, že máte nadechnout někteří. Jenom než vydechnete a řeknete tu otázku, chci jenom posluchačům nebo divákům zmínit, že fakt můžete psát dotazy svoje tam do toho streamu. Takže kdybyste nějaký měli, tak to tady ještě můžeme, než skončíme, rychle předhodit. Takže jste zváni se svými dotazy. Tak. Jsi se zeptal, Sašo, kde soudruzi jako z NDR udělali chybu. Ono to je asi tím špatným pochopením starého zákona, který vlastně spočívá i v tom farizeismu, že starý zákon vytyčuje vlastně ty cesty, kudy nechodit. Až se zapomnělo teda, kudy jít. A to zase objevuje Ježíš, předkládá Ježíš, kudy teda chodit. Cestou lásky, milosrdenství, odpuštění. A to... Jo. To je možná ta cesta, kterou bychom se měli znovu vydat, znovu objevit. Když teda vidíme v Bibli samý možný zákazy, a co je všechno teda hřích a nemáme dělat, tak bychom taky měli říct, fajn, tak kde to je povolený, kudy jít. Jo. Tak manželství, že? A to jsme zajímavé teda taky otázky, jo? Zase je to pro všechny tohle ta cesta, jo? Jo. A o tom bychom mohli mít celý večer debatu samozřejmě, nevím jestli do toho zabředat, nebo ale aspoň to zmínit. Jako párkrát jsme tu narazili na to téma těch hranic, jo? Nebo který se přehání, dejme tomu, a v té církvi pak vede k určitý neurotický, myslím, obsesy těma hranicema, že se zboštějí ty hranice a tak, ale samozřejmě ta společnost, kultura, která nás obklopuje, je spíš taková permisivní, že žádný hranice, máš to dobrý pocit, tak je to dobrý a podobně. A zároveň je vidět, že to jako často moc nefunguje, tenhle přístup v praxi potom. Má smysl teda se bavit o nějakých hranicích, jo? Vlastně skoro mně připadá, že ty hranice můžou být v nějakých soustředních kruzích. Byl tady zmíněný celibát, je to taky Ježíš zjevně a Pavel tou cestou šli. Pak další nějaký soustřední kruh, bychom mohli říct manželství, to je jasný, v těch velkých monoteistických náboženstvích asi je to takhle vymezený, že sex vlastně patří teda do toho formálního, společensky uznaného svazku a tak. Dneska vlastně spousta lidí v naší zemi nebo v naší kultuře nevidí nějakou důležitost papíru, zradnice pro naši věrnou lásku, takže hodně lidí žije, dejme tomu, ve věrném monogamním vztahu, který není formálně orazítkovaný. A to je jako zajímavé. Třeba ty páry připravou na svatbu, jo? Když jsem tu svatbu sám neprošel, ale oni třeba přijde po 10 letech vztahu, kdy už
prostě se chtějí vzít, jo? Což mm-hmm. jako zase to podle mě nabývá na nějaký jako znovu mm-hmm. jako důležitosti, ale jdou do toho, že oni chtějí. Mm-hmm. Já jsem měl taky jeden pár. My se nemusíme brát, ale my chceme. Hezký. To známka panku vlastně. No, jo, jo. A já si tak ptám jako první věc, jako, proč chcete faráde, to je jako jasný, ale mm-hmm. pak druhá, proč se berete? Jo, mm-hmm. jo. No, pak jako se zamyslej a řeknou, hele, no, my to vlastně chceme posunout do další úroveň dál. Jo, že už ono těm lidem možná dneska ani nestačí prostě žít takovým tom rozvolněným, jo, nejasným, mm-hmm. ale že tomu chtějí dát nějakou ten, je to razítko, ten štempel, mm-hmm. ale že to pro někoho, že oni to chtějí, ne, že to na ně vyžaduje rodina a společnost. Mm-hmm. Jo, se to trochu jako vrací. Já bych to jako vzal ještě z jiné strany. Jo. Já si myslím, že ta křesťanská etika nás vede k nějakým hranicím. Jo. Prostě něco jo, něco ne. O tom, kde přesně jsou, tak se různí křesťané můžou přijít, ale Bůh nás volá k tomu, že ta sexualita vykoupená, tak má nějaký tvar. Jo. Není to prostě nějaká všeobecná síla, které teď dáme prostor a tak se různě jako objevuje, vynořuje, zanořuje a necháme se tím jako vláčet, protože to křesťanské poselství tak je o tom, že všechno je nalomeno hříchem. Jo. A tudíž všechno potřebuje reformovat, jo, v rámci nějakého prostě toho nového života, kterého vstoupíme, uzdravit, nějak dorůst do té formy, která opravdu odpovídá Božímu obrazu. Mm-hmm. Jo. A co já chci tam jenom zdůraznit, to tady ještě nezaznělo, jakákoliv je to ta forma, ke které jsme volání, ta plná následování Krista, že to manželství, že ho v celibátu a i kvalitní přátelství nakonec, mm-hmm. tak aby jsme tohohle byli schopni, my potřebujeme společenství církve. Jo, a myslím, že jedno velké nedorozumění, když se v církvi velmi hájí tradiční manželství, které já docela hájím, a když se ale myslí, že když budeme hájit to, že to bude muž a žena, že to stačí. Potřebujeme jako daleko víc. Skutečné manželství, anebo skutečné vůbec křesťanské žití s integritou sexuální oblasti v jakýkoliv z těch variant, není možné bez dlouhodobého formování uprostřed společenství s druhýma lidma, kteří vidí do vašeho života, který můžete vyznat svoje hříchy, kteří vám dají zpětnou vazbu, v čem blbnete, povzbudí vás, ukážu vám příklad. Jo, prostě základní jednotkou církve není nukleární rodina. No, tak jako církev je základem pro nukleární rodiny a pro každé typy vztahu, které ke kterým jsme volaní, ale potřebujeme k tomuto společenství. Nukleární to rodina jenom pro, že jo, to není jako z atomové elektrárny, ale táta, máma, děti, pes. Ano, pes nemusí být. Auto, kočka. Já nechci jako jít proti tomu, protože lidi hrozně dávají důraz na manželství, ale ono jim to ale stejně nejde. Prostě manželství nefungují, v církvi nefungují o moc líp než v běžné společnosti. V jednom výzkumu ve Spojených státech před pár lety vyšlo větší rozvodovost v evangelikálních církvích než v běžné společnosti. Někde je chyba. No, a podle mě chyba je v tom, že se chápe i to manželství jako individuální rozhodnutí dvou lidí, nikoliv jako komunitní projekt, kde ti dva lidi mají další lidi, kteří jim pomáhají rozlišovat, mít perspektivu, zachovat si, formovat se prostě, za Kristem se jde společně. To mě přišlo jako jedna z největších výzev té knihy, že vlastně ona tam mluví o tom Ježíšově pojetí rodiny, koukejte, kdokoliv mě následuje, můj máma, táta, děti, pes. A nakonec je pro ty svobodné lidi, jo? Lidi si představí, já žiju třeba jako svobodný člověk, lidi za mnou chodí, kouká na mě, jo, to musíš mít ale těžký, máš nějaký speciální povolání, jo? A mě bude 40 za chvilku a já se, když mi tohle říká většina lidí, co jsou v manželství, já mám úplně stejný pocit, ale z nich. Kdy to je těžký, kdy to je složitý, jo, jako z psychoterapie, z různých kontextů, pastoračních a tak, tak vidím, jak je to náročný opravdu žít kvalitní manželství a pro křesťany na stejno. Jo, jako v tomhle tom se navzájem potřebuje. Jako svobodný člověk potřebuje mít kolem sebe rodiny, kteří mě vnímají jako někoho, kdo k ním patří. A ty rodiny potřebují někoho, jako jsem já, kdo má na ně čas a svoje zdroje. A v Kristu jsme rodinou společně. A o tom ona píše. Super. Hele, začínají nám chodit otázky od posluchačů a diváků. Teda. Tak některý jsou jednodušší. Třeba jaké věkové skupině knihu můžete doporučit? Se ptá tady... nevím, jestli to je žena nebo muž, hrdice Alexandr. Tak Jana, jako redaktorka. Já myslím, že tam není žádná věková hranice. Ani spodní. Tak
úplně předškolním dětem na usnutí bych to nečetla, ale rozhodně v té knize se jako neotevírá nic, co by bylo natolik ožehavý, že by to mohlo někoho poškodit. Ostatně celou dobu karantény moje děti, které začínají asi tady a končí tady, tak na korekturách té knihy si malujou, takže nebála jsem se dát jim to do ruky. Takže, no, ale myslím si, že aby to jako plně pochopili, tak, tak prostě od teenagerského věku, ale rozhodně to taky není jako kniha, která se má dávat do ruky jenom někomu, kdo se, já nevím, připravuje na manželství. Tam jsou opravdu podněty, které, myslím, můžou člověka oslovit a něco mu dát, jako bez i té horní omezení, horní hranice. Vlastně tam je možná málo o sexu, jako tak, nebo nic, jo? Vlastně, ano. Není to moc explicitní knižka. Ano, kdo čeká nějaký know-how, že tam najde, jako... Křesťanská Káma Sutra to není. Jasně. Nemůžeme sloužit. Na druhou stranu, já k tomu totiž jednu poznámku, asi vezmu některým posluchačům iluze, ale na porno lidi dneska koukají průměrně od 12 let, jo? Takže klidně od 12 let můžete i takovouhle knížku, protože tohle je o hodně méně hardcore. Ty děti budou zklamaný, ale... Dobrý způsob, jak to měřit. Ty učíš vlastně teenagery, Karle, takže... Jako učebnice v pohodě? No, učebnice? Ale já nevím, to je ta samost křesťanská. To je vtip. Jo, ale jakože by nevadilo hloubavějším asi možná. Já bych jim tam třeba jako vybral pár pasáží, které bychom mohli spolu přečíst, abych jim trošku vyvážil to vymazat do Gordona, jak se nepadl z toho příjmení. Ale já bych jim ukázal, že i možná jiný křesťanský pohled na to problematiku. Takže věk, vlastně, kdo se zajímá o knížky, tak se může zajímat tohle. Tak když tohle... věk, tak já bych to doporučil lidem, kteří tápou v tom, jak přistupovat k lidem, kteří podle nich nemají tradiční sexualitu. Ano. Možná, že to překvapí. Odpovídáš tady na jednu otázku. Jo, ono to možná šokuje, jak se k ním chovat, no... lidsky, důstojně, jako člověku, jo, bez ohledu na to, jestli tápu v tom, jestli to je muž, žena, nebo jakou má vůbec orientaci. Miluj, neválči. No. Výborně, tady vlastně jsou otázky tímhle směrem taky, nakolik se kniha věnuje genderově nekonformním vztahům. Genderově nekonformním vztahům. Je tam jedna nebo dvě kapitolky o genderu, takže určitě doporučuji někoho, kdo chce teologicky nějak jako přemýšlet a nad otázkou genderu, tak tohle velmi doporučuji. Já jsem to zmínil i v té předmluvě, že jsem velmi rád, že ona nepíše ve váku, ale odkazuje na spoustu jiných autorů. Takže to je dobrá česká četba, dost výjimečně, v tom, že tam odkazuje na jiné autory, které stojí za to potom sledovat dál, a tady je takové jako první naťuknutí dobré křesťanské i té otázky genderu. Ano. Autorka ráda řídí, její muž ne, doma raději muž vaří a ona se ohání kladivem nebo šroubovákem. Takže i na to téma těch genderových stereotypů tam toho je dost. A samozřejmě kromě otázky genderu řeší otázky minoritních sexuálních orientací, řekněme, a jak teoreticky, tak vlastně i ze života. Takže určitě vlastně někdo by mohl říct, že se tomu věnuje až hodně, jo, v té knize, ale myslím, že právě tím ta kniha je aktuální, protože se o tom hodně mluví a hodně v tom tam. Na druhou stranu to téma jako vyrovnávání se s otázkou třeba homosexuality nebo vůbec LGBT pro církev, tak je podle mě, když se to už někdo ponoří a nějak si udělá jasno v tom, jak komunikovat uprostřed takovýchhle třeba názorových rozdílů, pokud jsou, tak je něco, co potřebujeme se naučit i v mnoha jiných oblastech. Jo? Ta knížka je dobrým cvičištěm pro úplně jiná témata, o kterých se tam nepíše. Jo, to mi taky přijde, že třeba jako proporčně by se dalo říct, že velká část té knihy se zabývá homosexualitou. A na druhou stranu, ona tam potom několikrát říká, a teď, jako teď si představte, že třeba někdo z vaší církevní komunity, kdo je homosexuální orientace, nebo si dosaďte jakoukoliv jinou menšinu. Že opravdu je to vlastně, se to dá vzít jako modelový nějaký příklad prostě vztahování se k někomu, kdo něco prožívá jinak. Je takové podobenství pro jiné věci. A další otázky se týkají, jedna tady je na polyamory, jestli se ta kniha věnuje těmto tématům. Explicitně asi ne. Pokud vím, tak ne.
Ale myslím, že přesně platí to, co říkáš, že vlastně je to podobenství, nebo je to ty příklady, které ona uvádí, jsou příklady platné pro obecně vztahování se ke komukoliv. A myslím, že v té široké komunitě lidí, se kterou ona pracovala, nebo možná i pracuje dodnes, tak tam určitě byli lidi, kteří řešili třeba i polyamorii, to si to představit, že to tam lze taky vidět, takže jako téma. Asi bych k tomu řekl, že vlastně některé otázky tohle typu předpokládají, že ta kniha jako říká, co je správně a co je špatně. A to jsme si řekli od začátku, že vlastně není ten typ knihy. Že nám vlastně v té kulturní válce nebo v těch sporech neříká, jak to je, ale jak se vztahovat. Ale zároveň líbí, že neříká všechno je jedno, jo? Ani neříká, tak uberme všichni a budeme v pohodě. Ona dost jasně vyjadřuje svůj postoj, ale nevede k tomu, aby znemožňovala jakoby dialog a nějak přiblížit se s druhýma lidma i napříč názorovými rozdíly. Já myslím, že to je jako k citlivosti vůbec k tomu tématu, ne? Jako říct si jako takový drsný chlapáci, který víme, jak to je, a budeme spolu bojovat zákopovou válku. A ona spíš jako, ale sklidněte se, kluci, běžte si promluvit, pojďte na kafe a popahovařte o tom. Tak jako citlivější přístup k celému tématu. Vlastně tam mluví o tom, i jak sama prožila tu svoji konverzi, že ten pastor, ten duchovní, který se jim věnoval, tak zásadně, a oni byli velmi nonkonformní komunita, z které ona pocházela, tak zásadně je jako netlačil do nějaký formičky. On je představoval Kristu a spoléhal teda, že už si to s ním má on vyřídit, což je myslím docela zároveň radikální postoj, že to není jako všechno jedno. A zároveň, že si nesnažím hrát na Ducha Svatého. Ta kniha je velkým vyjádřením důvěry Bohu v těchto tématech. Tam, kde my chceme hrát roli někdy Ducha Svatého a tak jako do druhých lidí vtlouct něco, co víme, že je pravda, nebo spolu si to myslíme jako každý, tak ona má velkou důvěru v Boha při řešení vůbec všech těch kontroverzních témat. Je tu jedna otázka, říkám, hey Tom Kenway, říká, možná už to padlo, ale chtěl bych se zeptat na postoje k pornografii. Tak tady jsme slyšeli už od 12 let, co to v průměrně děje. Chceme k tomu něco říct, nebo ta kniha... Ta knižka přímo o pornografii moc nemluví. No. To není téma. Ona předpokládá nějaký boží volání k cudnosti, ale není to knižka, která by se přímo zaměřovala na téma pornografie, že by ho řešila. Řeší tam víc otázku gender identity a LGBT. Napadá mě vlastně takový obraz, kdy ona tam cituje Chestertona, který říká, že muž, který klepe na dveře nevěstince, tam ve skutečnosti jde hledat Boha. Že? A že Freud na to udavnění reagoval, že muž, který otvírá dveře kostela, tam jde ve skutečnosti hledat sex. Tak to je sice jako ošklivé a nehezké od Freuda, ale vlastně ta pointa je, že ta lidská touha je Bohem daná po tom přesahu té mojí individuality, toho ohraničení mýho těla, mýho já, mojí malý bubliny, tak my vlastně strašně toužíme z ní se přesáhnout. A jeden ten termín řecký pro hřích je vlastně minutí cíle, že jo, hamartia. Tak, doplnil, že vzhledem k pornografii, myslím, že ty kapitoly, které se týkají vztahu spirituality a sexuality, takže i když se tam explicitně přímo o pornografii nemluví, takže člověk, který třeba tuhle otázku řeší u sebe nebo u někoho jiného, tak tam získá hodně podnětů a hodně perspektiv, jak se podívat na to, co vlastně řeší způsobem, který ho do té doby třeba nenapadl. Ano. To může být velmi obohacující i v tomhle tématu. A jedna ze zmínek o pornografii, který si v té knize opravdu vybavuju reálně, je ta, že když tam na začátku Debra Hirsch dělá to rozdělení na sexualitu genitální a sociální a vlastně rozšiřuje ten termín v tom, že my často vnímáme jako sexualitu jenom to, co se týká skutečně sexu, těla, tu genitální sexualitu, tak říká, tomu by odpovídala víc jakoby ta
ta pornografie, jakýsi, teda ona tam mluví o časopisech, o mužských a ženských časopisech. A tím, že jako pokušení v oblasti genitální sexuality možná primárně je větší výzvou pro muže, aniž teda jako říká, že všechny ženy to mají takhle, všichni muži takhle, to se na to si dává pozor. Ale přece jenom je to třeba u těch mužů dominantnější, tak říká, podívejte se, jak vypadá průměrný časopis pro muže, je to nějaký soft porno. A podívejte se, jak vypadá průměrný časopis pro ženy, a to je, dejme tomu, porno v otázce té sociální sexuality. A vlastně tam hezky říká, my tím, že jsme v církvi vysazeni jenom na jeden typ těch hříchů, to jsou ty, které se týkají té genitální sexuality, tak vlastně úplně opomíníme ten typ hříchu, který se pojí k té sociální sexualitě. A říká, když přijdou do kostela dva lidi a jeden bude mít pod paží, si ponese playboye, tak nám to asi přijde hodně divný, že s tím jako vstupuje někam do modlitevny. Když si žena ponese kosmopolitan, tak na to nic neřekneme a není to vlastně to též něčem, což jako je... Jo. Výborně, super odpověď na tuhle otázku. Pohádky pro dospělý ve všech formách. Je tady ještě jedna otázka na název knihy, tak možná... To je mezi náma dvěma, ale jako vlastně ty jsi přišla do toho už vlastně, když ten název byl rozjetý, tak to je trošku za mnou. Ten vlastně i na Facebooku se někdo ozval, že zjistil, že ta kniha ve skutečnosti se jmenuje jinak, v originále Redeeming Sex, což je slovní hříčka, že jo, samozřejmě, protože to může znamenat jako vysvobozující, a nebo jako pojďme osvobodit sex, no, dá se to chápat různým způsobem. V angličtině je to redemption, vlastně často doslova to znamená vykoupení, ale běžně se to používá jako pro spásu, záchranu. Shawshank Redemption, slavný film, že nemá nic společného s tímhle, ale čili my jsme přemýšleli, jak u těchto názvů, podtitulů, názvů kapitol, ty slovní hříčky některý zachovat nebo znovu vytvořit jinak. A v češtině to jsou určitě spojení dvou slov, které běžně nejdou dohromady. A není to tedy sex s velkým S, jakože svět, svatý sex, patron sexu nebo něco takového, ale je to nějaký napětí těchto dvou slov, ale myslím, že vyjadřuje tu původní myšlenku, o co dobře šlo. Tak přátelé, poslední slova asi, jestli chcete nějakým způsobem to ještě zaklopit, tu naši krásnou diskusi. Co jste hrozně chtěli, aby tady ještě zaznělo a nezaznělo, tak teď je možnost. Nebo nějaký... Koukáte na mě, jo. Podívejte, to je i pro faráře, jo. To je celá poslední 11. kapitola o misii, jo. Bych doporučoval, jako jestli vás nezajímá jenom sex, ale i misiologie, tak 11. kapitola fakt o tom je bomba, jo. Takže doporučuji to nejen kvůli sexu. Já bych měl možná jako slovo k mnoha lidem, které potkávám v různých debatách na tyhle témata, kteří jsou buď na jedné nebo na druhé straně. Vemte tu knihu do ruky s tím, že se jdete inspirovat, jdete se podívat na to, jak se na věci někdo dívá. Nemusíte vědět, že si jdete číst něco, co s tím budete souhlasit nebo nebudete souhlasit, to je nakonec jedno. Sestra Debra tak tam přichází s myšlenkami, s podněty svými od dalších lidí a s životními zkušenostmi, na které si můžeme sami udělat nakonec vlastní názor, ale člověk nemusí dopředu mít jasno, zda to bude jako jeho kafe anebo nebude. Jo, prostě dejte tomu šanci, uvidíte, podle mě budou překvapení lidi na všech stranách. Skvělý. A kdo se bojíte, že to je spousta teorie, tak vás chci ubezpečit, že pokud máte rádi lidský životní příběhy a zvlášť takový, který možná něčím jako vybočujou nebo jsou jiný než životy nás všech spořádaných, těch, co se teda tváříme, že to tak je, tak prostě těch je ta kniha plná. Takže i proto je to opravdu radost číst, protože člověk tam potká spoustu lidí, který by rád potkal ve skutečnosti a objal je. Já bych to podepsal všechno, já už asi nic říkat nebudu. Amen, jo, amen, dobrý slovo. To je dobrý slovo.
zůstaňme u toho obrazu, toho ano. obětí, to je moc fajn. Takže taky vás objímáme, teda, jsme bez roušek, ale jako umělci prý si to můžeme dovolit a moderátoři taky, tak snad už ten čas vzdálení se od objímání podle kazatele, že? Už snad brzo skončí, tak vám přejeme hodně blízkosti, ať už vertikální, horizontální. A díky, že jste navštívili nás takhle virtuálně. A těšíme se na setkání třeba i nevirtuální. Tak hezký zbytek dne. Na shledanou. Na shledanou.